Nina Kavaciuk přijela z pobočky Most v regionu Zdeňka Fibricha. Je hrdá na to, že během měsíce našla byt klientovi, který hledal pouze byt 2+1 s balkonem v posledním patře v Chomutově. Kromě cestování Nina ráda bruslí a tancuje. Její motto zní: všechno jde, pokud je pevná vůle a cíl. Uvítejte Ninu Kavaciuk.